V tomto místě jsou jističe elektrický. Vlastně do místnosti, druhá kuchyň. Tady je špajska. Tady pod schodama, který vedou na vrch. Tady se prochází průjezdem dalšího pokoje. Tady je takový menší pokoj, který má okno vlastně do chodby, takže těžko použitelný. Tady ta chodba vede právě tady k záchodům. Těma dveřma se jde do druhého patra. Nalevo je koupelka. Schody nahoru. Je velký volný prostor, kde se tady na balkon, to je vlastně jediný okno směrem na zahradu. Je tady, to bude pravděpodobně obývák, je tady průchozí pokoj nebo kuchyň a to se vlastně dostaneme do dalšího pokoje. Problém je, že tady na vrchu není vlastně koupelka. Co měli v plánu dělat tady v téhle místnosti. Podproví může být taky využitý. Zatím tady mají instalovaný záchod. Tady je taková místnost bez oken. A tady vlastně dál už se dá akorát do toho. Po těch příkrých schodech se jde vlastně do dalšího střechu. Tady co se týče té střechy, tak je tady docela problém, že některé části toho krovu už jsou hodně, hodně rozpadné. Spodku. Někde v těchto místech je studna. A celý ten barák je napojený jak na studnu, tak na obecní vodovod. Ale ze studny to bude primárně. Vlastně jsou místnosti s plynovým kotlem. Tady v té druhé místnosti je kotel na tuhý paliva, takže dřevo a nějaké pelety. Tady se jde vlastně dolů do sklepa. Je tam taková dvě malé místnosti. Podobně na uhlí, protože je tam vlastně takový otvor, přes který se tam dá si po tu uhlí rovnou zvenku vlastně z toho průjezda. Tady když se jde dál, tak tady je vlastně taková dílna. Původně tady jsou ještě žaloby pro nějaký krávy. Poslední, tak tady je záchod suchý. Tady nemáme, tak tady ještě taková stará šupa a to je na spadnutí. Co se týče rozvodu, tak elektrické štěty jsou to nový v mědi a zároveň vlastně i vytápění je to nový.